Tak. Děti, dneska tady měla být Simonka, teta, ale ona je na Karolíně, tak požádala mě, abych já řekl příběh. Tak jsem přemýšlel, jaký příběh vám mám říct. Jsem přemýšlel a nic mě nenapadalo. Tak já si říkám, asi bude tento příběh bez příběhu v sobotku. Ale děti, ten příběh mám. Co se dneska u nás v noci stalo? Tak já si řekl, to je nápad, já to řeknu, ten příběh. Tak, bylo pátek večer, ještě ku večeru jsem, my máme takovou kravičku, ale ona ještě není kravička, ona je jalovička. Ale už je taková pořádná, takže už musím více už ji přikrmovat, dávat jí pít, protože ona roste, více přibírá. Tak si říkám, tak fajn, pěkně mi roste na zelené louce, dodávám také i pšenici, hodně taky, až je taková pěkná, ať není taková chuda, ať mi neříkají, že je taková nic moc je, že na to, že jak ona vypadala, ale jak teď vypadá, ale děti, co tímto chci říct? Já tímto chci říct, co se stalo v noci. Najednou jsme všichni usli a to bylo kolem 3:30. Martinka mě zbudila, moje dcera mě zbudila. Tati, stavej, u sousedu je naše krava a všechno požírá. Já jsem vyskočil z té postele, co se děje, jaká kráva, co by tam dělala u sousedu. No naše. Mi teď volala Věrka, že jim požírá a dívají se na ní, jak ona požírá jim všecko. Rajčata a tak. Já si říkám, ty prďo, to není možné. Kolik je hodin? Bylo 3 hodiny v noci. Už kolem rána. Brománko, tak to bude. To budou zlí sousedé na nás, že jsme špatně zabezpečili tu krávku. Tak já jsem se oblékl do monterek, abych moc nesmrděl, tak jsem se oblékl a teď mi chytit. A já jsem řekl, určitě ona tam bude s řetězem, jenomže řetěza neměla. Já bych, tak to ji nechytím, jak už řetěz není. Tak jsem šel pro řetěz a šel jsem pomalu. A sousedí se dívali z okna, bo měli strach s ní. A akorát jeden, ten majitel toho domu, byl při té kravce. A říkal, já nemám za co jí chytit. Já mám, ale víte co? Pokud ona se nesplaší, tak já jí zkusím skočit na krk. Tak on chvíli ji zasvítil do očí, zhasnul a já hybná tu kravku. Tak ona, to si viděla, co se dělo, tak ona mě vyhodila tou hlavou do takého kompostu. Proto je možné. Proto tak to nic. To budeme muset jinak na to udělat, protože ona se polekala. Proto tak to nic. Proto tak já jsem začal pěkně na ní mluvit. No, kravko, nic nejde, to jsem já. To mě poznáš podle hlasu, ne? Tak ona se dívá, tak jsem ruku jí dával, jo, pomalu. A tím řetězem najednou se mi, tak ona jako začala mě lízat, mě poznala. A jak už lízala, tak to je vyhráné. A začala mi si odepínat, jako připínat tím řetězem kolem toho krku. Tak jsem připnul tím řetězem kolem toho krku, tak jsem už jí vedl. A ti sousedé se dívali a já jsem jich taky pozoroval, jak budou reagovat. A já jsem říkal, prosím vás, pane, jako, mi to je strašně líto. Já nevím, jakým způsobem ona se z toho dostala, z toho řetězu. A oni mi říkali, že to nic, to se stává. Ale já jsem říkal, že správně by se to nemělo stát, protože vy tady máte pěkně, všechno požrané. A já si říkám, víte co,
já to udělám tak, že já se jako za tu vaši škodu, já se snažím nějak to splatit. A oni říkali, že ne. Ale děti, já vám chci něco říct. V Bibličce my máme napsané v 2. Mojžíšově, já vám to přečtu, to je 2. Mojžíšova 22. kapitola a tam je napsané toto. Ve všech majetkových přestupcích, ať jde o byka, osla, ovcí, to je napsané v Bibličce. Byka, ovcí, a teď přeskočím to. Ten vynahradí veškerou ztrátu, ale kolik? Dvojnásobně. A já jsem si řekl, tak já musím dvojnásobně tu ztrátu vynahradit. Děti, i když oni nic nechtěli, ale děti, já chci prostě jim se vyrovnat, protože tu jde o naši čestnost. Protože sousedi nás pozorujou, jo, jak my se k tomu zachováme. A bylo by to nefér, kdybych já se k tomu nějak nepostavil čestně. A Pán Bůh nám tady jasně říká, co máme udělat. Tak mojí povinnosti a z mojí radosti bych chtěl toto, tu škodu děti jim jakoby vrátit dvojnásobnou. Ale děti, jde tu o naši čestnost a já věřím, že i vy v budoucnu, že se taky zachovujete čestně, třeba u svých kamarádů, anebo cokoliv, kde budete, že se taky zachovujete čestně. To je všechno z mého příběhu. Tak a teď se můžete posadit. Čest chválu vzdávat, děkuji.
ďakovať milosti Tvé. Z celého srdce Ti chválu vzdávam, více neumím, nesplatím svůj dluh, pokorně milostou očekávam, Ty si láska sám, jméno Tvé je Bůh. Více neumím, nesplatím svůj dluh, pokorně milostou očekávám, Ty si láska sám, jméno Tvé je Bůh. Já vám chci popřát požehnanou sobotu. A ještě předtím, než začnu, chtěl bych vám položit takovou kontrolní otázku, jestli jsme naladěni na stejnou vlnu. Asi si pamatujete ze školy, ještě když jste měli matematiku, kolik je 5x5? Že je to 25, že ano? Pamatujete si to všichni? A doufám, že nikdo z vás nebyl takový, že by si řekl, no já vím, že je to 25, ale šťastný je ten člověk, který si myslí, že je to 30. Tak rád bych si myslel, že je to 30. Nebyl tady nikdo takový, že ne? Dobře, budeme počítat s tím, že nikdo takový tady není. Je to taková běžná logická věc, se kterou v životě počítáme. A Bible a vůbec křesťanská víra, víra v Pána Boha, je naprosto logická věc. Ale my mnohdy k tomu přistupujeme, jako kdyby to bylo něco nelogického, jako kdyby to bylo něco, co je pro nás možná i nepřátelského. Chtěl bych s vámi otevřít dneska tři příběhy, které jsou známé, ale možná, že bychom se na ně mohli podívat z jiného úhlu pohledu, než na který jsme byli vždycky zvyklí. A já bych vás chtěl pozvat nejprve do Nového zákona, a to abyste si spolu se mnou otevřeli Lukáše 18. kapitolu. A tam budeme číst hned první příběh, který tam je zapsaný. Takže Lukáš 18. kapitola, 1. až 8. verš. Lukáš 18:1-8. Vyprávěli jim také podobenství, tedy Pán Ježíš, aby viděli, jak je třeba stále se modlit a neochabovat. Říkal, v jednom městě byl soudce, který se Boha nebál a z člověka si nic nedělal. V tomto městě byla také vdova, která k němu chodila a říkala, zastaň se mě proti mému odpůrci. Ale on dlouho nechtěl. Potom si však řekl, i když se Boha nebojím a z člověka si nic nedělám, zastanu se té vdovy, protože mi působí mnohou nesnás, aby mě nakonec nepřišla spolíčkovat. Pán řekl, slyšte, co říká ten nespravedlivý soudce. Nezastane se Bůh svých vyvolených, kteří k němu volají dnem i nocí? Bude s pomocí pro ně otálet? Pravím vám, že se jich rychle zastane. Jen až přijde syn člověka, zdali nalezne víru na zemi. To je příběh, který známe, který Pán Ježíš vyprávěl učedníkům. A chtěl bych k tomu přečíst, co napsala Ellen Whiteová. Ellen Whiteová napsala, když Kristus vyprávěl, jak bude vypadat doba před jeho druhým příchodem, ukázal, jakými nebezpečími budou muset procházet jeho následovníci. Se zvláštním zaměřením k tomuto údobí vyprávěl podobenství o tom, jak je třeba stále se modlit a neachabovat, nebo v jiném překladu je napsáno neklesat na mysli. Jinými slovy, tohle podobenství Pán Ježíš vypráví kvůli tomu, že chce připravit učedníky, jak bude vypadat závěr lidských dějin, jak to bude ve světě vypadat. Ale pokud se nepletu, většinou, když mluvíme o závěru dějin, tak mluvíme o pronásledování, mluvíme o přírodních katastrofách, mluvíme o tom, že probíhá vyšetřující soud a o různých takových věcech, které se nachází třeba v proroctvích Biblii.
ale o takovýchhle věcech, jako nějaké podobenství o soudci a můžeme říct neodbytné vdově, to nemůžeme říct, že by se týkalo doby konce. Ale přeci jen se to té doby konce týká a brzy se dostaneme k tomu, jakým způsobem se to týká. Přečetl bych ještě jeden text, který tomu je napsán. Soudce nedbal na právo, ani necítil s trpícími. Odmítal řešit záležitost vdovy navzdory její žádosti. Znovu a znovu k němu přicházela, ale soudce ji však pohrdal a odháněl ji. Věděl dobře, že vdova je v právu a mohl jí okamžitě pomoci, ale nechtěl. Rád se díval, jak poníženě prosí a chtěl tím ukázat svoji neomezenou moc. Vdova se však nenechala odradit ani zmalomyslnět. Nedbala na jeho nezájem a svoji záležitost mu předkládala tak dlouho, dokud se jí neujal. Nakonec jí řekl to, co jsme mohli číst ve verších 6 až 8. Je to příběh, který nám ukazuje jenom obyčejný vztah jednoho člověka, který můžeme říct, že byl ze světa, a jednoho člověka, který byl v nesnázích a jaký vztah měli mezi sebou. Teď bych vás chtěl pozvat do druhého příběhu a ten si otočte skoro na druhou stranu Bible, do 4. Mojžíšové, a do 20. kapitoly. Ve 4. Mojžíšové ve 20. kapitole přečtu prvních 13 veršů, kde je taky velmi známý příběh o izraelském národu a o vydání vody. Budu číst od 2. do 13. verše. Pospolitost neměla vodu, a tak se shromáždili proti Mojžíšovi a Áronovi. Lid se přel s Mojžíšem a říkali, kéž bychom byli zahynuli, když zahynuli naši bratři před Hospodinem. Proč jste přivedli Hospodinovo shromáždění do této pustiny, abychom tady zemřeli, my i náš dobytek? Proč jste nás vyvedli z Egypta, abyste nás přivedli na toto zlé místo? Není to místo zrna a fíků, vinné révy a granátových jablek. Ani zde není voda na pití. Mojžíš a Áron odešli od shromáždění ke vchodu, do stanu setkávání a padli na tvář. I ukázala se jim Hospodinova sláva. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Vezmi hůl, svolej pospolitost, ty i tvůj bratr Áron, a promluvte před jejich zrakem ke skále a ona vydá vodu. Vyvedeš jim vodu ze skály a dáš napít pospolitosti i jejich dobytku. Mojžíš vzal tedy hůl před Hospodinem, jak mu přikázal. Mojžíš s Áronem svolali shromáždění před skálu a řekli jim, teď poslyšte vy vzpůrníci, co pak vám mám vyvést vodu z této skály? Mojžíš pozvedl ruku, dvakrát udeřil svoji holí do skály a vyšlo množství vody a napila se celá pospolitost i všechny jejich dobytek. Hospodin však řekl Mojžíšovi a Áronovi, protože jste mi nevěřili a nedosvědčili jste moji svatost před očima synů Izraele, proto nepřivedete toto shromáždění do země, kterou jsem jim dal. Toto jsou vody sváru, kde synové Izraele vedli při s Hospodinem a on se mezi nimi posvětil. Poměrně známý příběh. Příběh o tom, že se dějiny stále opakují. Už jednou izraelský národ na poušti neměl vodu a tak Pán Bůh říká Mojžíšovi, ať stáhne hůl a udeří do skály a skála vydá vodu. Historie se opakuje, znovu nemají vodu, znovu jsou u skály, ale tentokrát Pán Bůh říká, aby stáhl hůl, ale aby neudeřil do skály, ale aby promluvil. A skála vydá vodu a všichni se napijí. Ale jak jsme mohli číst, takhle se nestalo. Mojžíš dvakrát udeřil a Božím soudem bylo, že Áron ani Mojžíš, kvůli tomu, že nevěřili, nesměli vstoupit do zaslíbené země, do kanánské země. Proč ale ta nevíra? Proč bychom mohli říkat, že to je nevíra? Proč je Pán Bůh tak krutý? Že jenom kvůli tomu, že nepromluvil, ale udeřil, kvůli tomu nasleduje tak těžký trest. Když byste si pročetli tenhle příběh zvlášť,
Zjistili byste, že se o tomto příběhu nebo o těchto okolnostech píše i v 5. Mojžíšové. A v 5. Mojžíšové je napsáno, že Pán Bůh říkal izraelskému národu předtím, než měli vejít do zaslíbené země, že budou procházet údolím nebo územím Edomců. A během tohoto období, kdy budou procházet, budou mít postaráno o vodu, o jídlo a nebudou mít žádné problémy. A ještě jedna věc, která se k tomu pojila, kterou bych chtěl přečíst, je napsána v knize Patriarchové a proroci, kdy Ellen Whiteová píše: Poprvé vytryskl proud vody, který občerstvil Izrael na poušti ze skály Oreb, když na ní Mojžíš udeřil. To je onen první příklad, případ, kdy jsem vám řekl, že vyšla voda ze skály. Ale zajímavé, co se píše dál. Kdekoliv během celého jejich putování vznikla potřeba, vypryštila vedle jejich tábora zázračně voda. Je to celkem zajímavé. Od doby, kdy poprvé zázračně vyšla voda, o vodu už neměli nikdy nouzi. Vždycky, kde se utábořili, tam se Pán Bůh zázračně, možná někdy méně zázračně, někdy více, ale vždy se postaral, aby byla nějaká voda, kterou by mohli pít oni i jejich dobytek. Takže neměli důvod k tomu, aby měli strach o to, že o ně nebude postaráno. A dokonce ještě předtím, než měli vstoupit na to edomské území, Pán Bůh říká, budete mít vodu, budete mít jídlo, nespálí vás oheň, budete prostě v bezpečí a projdete tímto územím. No, ale potom se stane, že voda dojde. Jak je to možné, že izraelský národ najednou, když jim voda došla, ztrácí víru, když po těch x desítek let doteď vždycky zázračně ta voda se objevila? Je zajímavé všimnout si, co píše Ellen Whiteová. Těsně předtím, než se Židé dostali do Kádeše, přestal téct životodárný pramen, který po mnoho let vyvíral vedle jejich tábora. Hospodin je zkoušel, zda budou důvěřovat jeho vedení, anebo budou pokračovat v nevěře svých otců. V té době už měli na dohled kenánské pahorky a nacházeli se jenom kousek od Edomu, jehož územím vedla přímá cesta do Kenánu. Mojžíš dostal pokyn, aby lidu přikázal, že prochází územím svých bratrů Ezavců, sídlící v Sejru, a řekl jim, budou se vás bát, ale mějte se na pozoru, nedrážděte je, neboť z jejich země vám nedám ani šlépěj půdy. Pohoří Seir se vám dal do vlastnictví, jsem dal do vlastnictví Ezavovi. Za stříbro si od nich budete kupovat pokrm, abyste měli co jíst, za stříbro si od nich budete opatřovat vodu, abyste měli co pít. To je citace z 5. Mojžíšové. Tato nařízení měla stačit k vysvětlení, proč byla zastavena dodávka vody. Během přímé cesty do kenánské země měli projít přes úrodnou krajinu, která byla dobře zásobena vodou. Zastavení zázračného dodávání vody mělo být proto příčinou radosti, znamením, že jejich pobyt na poušti už končí a není třeba zázraku. Avšak zdálo se, že se lidé vzdali všech nadějí, že Bůh přivede do Kenánu, a volali po požehnáních pouště. Takže jak to bývá, lidé si zvykli na velký komfort, který měli na poušti, na ty velké zázraky a teďka na takové ty běžné věci, které jim skýtala úrodná území, to už nepotřebovali. Stále se dožadovali toho zázraku a teďka najednou, když jakoby přišli o to boží požehnání, začnou reptat k Pánu Bohu. Nechám tento příběh otevřený a chtěl bych vás pozvat do třetího příběhu, a ten je zapsán ve 73. žalmu. Můžeme říct, že běžně v žalmech nejsou příběhy, ale tento žalm je takovým příběhem a možná aktuálnějším, než si myslíte. A nechtěl bych ještě přečíst celý 73. žalm, ale přečetl bych jenom 14 veršů. Takže žalm 73. od prvního verše. Jak je Bůh dobrý k Izraeli, k lidem čistého srdce, ale já, mé nohy málem uklouzly a mé kroky téměř klopítly, neboť jsem záviděl namyšleným, když jsem viděl, jak se jim daří. Vždyť nejsou spoutáni, aby směřovali k smrti. Jejich tělo je tučné, lidská trápení se jich netýká, nebývají postiženi jako ostatní.
a tak je píchají jich náhrdelníkem, násilí je halí jako oděv, jejich oči vystupují z tuku, ukazuje se smýšlení jejich srdce. Posmívají se, mluví ve zlém, ve své povýšenosti promluvají o útlaku. Svými ústy směřují proti nebesům a jejich jazyk prochází zemí. A tak se jejich lid obrací sem a tam a vybrindá se jim spousta vody. Říkají, což se to Bůh dozví, což to Nejvyšší pozná. Hle, takoví jsou ničemové. Pořád bezstarostně rozmnožují majetek. Jistě, zbytečně jsem udržoval své srdce v čistotě a umýval dlaně v nevinnosti. Denně dostávám rány a po ránu pokárání. Tento žalm je uveden slovy žalm Asafův, nebo žalm pro Asafa. Takže není jisté, jestli to psal jistý Asaf, nebo to psal David. Ale ať už to psal kdokoliv, byl to někdo, kdo prožíval vnitřní boj. Hodně tuhý vnitřní boj, protože viděl, jak vypadá svět okolo, jak se paradoxně mají ti, kteří Pána Boha neznají, i když v pěti knihách Mojžíšových je zaslíbeno těm, kteří Boha neposlouchají, že budou mít trápení, budou mít nemoci, budou mít problémy. Ale pisatel tohoto žalmu vidí naopak. Mají se dobře, mluví si rouhově proti Pánu Bohu, jsou bohatí, vedou násilí. Co jim víc chybí? A potom dochází k tomu zoufalému zvolání, což pak jsem zbytečně si umýval ruce, což pak zbytečně dostávám každý den rány a po ránu pokárání, zatímco ten dotyčný, který nezná Pána Boha, se má dobře. Dalo by se říct, že tyto tři příběhy zhrnují stav světa, který je dnes. Ano, bylo to tehdy, za času pisatelů, ale tento stav je i dnes. A dovolte mi se podívat na tyto příběhy z dnešního pohledu. Když si vezmeme první příběh z Lukáše 18. kapitoly, máme tam podobenství o soudci a o vdově. Vdova byla žena, takže když už byla žena a byla vdovou, tak byla naprosto odepsaná ze společnosti. Neměla žádné právo, neměla žádnou moc se něčeho domoci. Protože být bez muže a být ženou v tehdejší společnosti znamenalo klesnout na dno. Situace Izraelitů byla téměř zoufalá, protože ačkoliv byli 40 let plní vody, najednou dostali, řekněme, ránu pod pás od Pána Boha, přišli o vodu a viděli, jak všichni ostatní mají vodu a teďka si říkali, tak k čemu nám to bylo? K čemu nám to bylo, že jsme sem došli, když aj tak se o nás Pane Bože nepostaral? A třetí situace přichází v 73. žalmu, kdy si Asaf nebo David stěžuje na to, že vidí tu nespravedlnost ve světě. Tak kde je ta tvoje spravedlnost, Pane Bože? Kde? K čemu to je být ti věrný? A myslím, že naše situace dnes může být mnohdy stejná. Od malá se učíme o Pánu Bohu, učíme se ty verše, kdy Pán Ježíš zaslibuje, že když budete se mnou, já vám pomůžu. Když se budete modlit, já vás vyslyším. Když budete žít se mnou, nestane s vámi nic zlého. Ale naopak, kdo bude proti mně, ten bude mít problémy. Když budete proti mně, budete mít nedostatek, budete mít problémy třeba ve finanční otázce a tak dále. Ale myslím, že většina z nás čím dál tím víc si uvědomujeme, že ačkoliv býváme Pánu Bohu věrní, že to bývá právě naopak. Že ten, který nezná Pána Boha, se má mnohem dobře, protože zatímco my máme jedno auto, on má tři. Zatímco my máme jeden chudý byt, on má celé vily. Zatímco my vyžijeme z běžného platu, on se může válet čtyřikrát do roka na Maledivách a má se stále lépe a lépe. Zatímco člověk, který věří v Pána Boha, modlí se a žije podle Boží přikázání, bojuje o holý život mnohdy. Je terčem posměchu, terčem různých křivd a není mnohdy vidět ani zdaleka žádné z toho požehnání, které je zaslíbeno. A tak se můžeme ptát, proč? Co pak jsem zbytečně tě poslouchal, Pane? Co pak zbytečně tě následuji? Co pak zbytečně v tebe věřím?
Chtěl bych, abychom teďka si mohli dočíst onen 73. žalm do konce a věřím, že najdeme odpověď na tuhle problematiku, kterou mnohdy můžeme v životě řešit. Nemusí to být celoživotní otázka, ale jsou chvíle, kdy se k takovýmto problémům dostaneme. A tady bych chtěl právě zapojit vaši a naši logiku. Jestliže víme, že v matematice 5x5 je vždycky 25 a není to nikdy 30, pak je důležité si pamatovat, že pokud žijeme s Pánem Bohem vždycky, budeme mít Boží požehnání. Ať už se náš život bude jevit jakkoliv, pokud budeme žít s Pánem Bohem, vždycky bude jeho požehnání s námi a vždycky ten, kdo bude proti Pánu Bohu, bude bez jeho požehnání. Protože od 15. verše v tomto 73. žalmu můžeme číst. Kdybych řekl, budu mluvit jako oni, byl bych nevěrný, pokolení tvých synů. Když jsem přemýšlel, jak to pochopit, připadalo mi to obtížné. Až když jsem vstoupil do Božích svatyní, pochopil jsem, jaký vezmou konec. Ano, ty je postavíš na kluzká místa, necháš je padnout do klamu. Jaký děs vyvolají, když náhle zmizí, zahynou hrůzou. Panovníku, až se vzbudíš, pohrdneš jejich přeludem, jako snem po procitnutí. Když bylo mé srdce zahořklé, když se jitřilo mé nitro, byl jsem tupý a nechápavý. Byl jsem před tebou jako hovátko. Nicméně stále jsem u tebe. Uchopil jsi mě za pravici a povedeš mě podle svého úradku a pak mě přijmeš do slávy. Koho mám na nebesích? A jsem-li s tebou, nemám na zemi zalíbení. Mé tělo i mé srdce chřadne. Bůh je však navěky skálou mého srdce a mým podílem na zemi. Hle, kdo se ti vzdalují, zahynou. Zničíš každého, kdo je ti nevěrný? A co se mě týče, Boží blízkost je pro mě dobrá. Učinil jsem si útočiště v panovníku Hospodinu, abych vyprávěl o celém tvém díle. Ačkoliv můžeme vidět, že v první části, v první polovině žalmu je onen pisatel možná v takové sklíčenosti, v takové stavu ponurém, v depresi, z toho, že to Boží zaslíbení je strašně daleko. A ten svět se má tak dobře. Což pak není lepší přidat se k nepříteli spasení? Budeme se mít dobře. Ale je úžasné, jak se dokáže onen pisatel hned uvědomit, že 5x5 je 25. Že ten, kdo je věrný Pánu Bohu, ať už to bude vypadat jakkoliv, i když bude jeho tělo chřadnout a srdce na této zemi, tak ho Pán Bůh jednou na konci přijme do jeho slávy do nebes. A ten, kdo bude proti němu, proti Pánu Bohu, tak on zmizí, nebude po něm ani vidu, ani slechu a půjde do zatracení. Ale je zajímavé si všimnout jednu věc. On to pochopil, nebo uvědomil si to, v 17. verši napsáno, až když jsem vstoupil do Boží svatyně, pochopil jsem jejich konec. Dneska žijeme v době, kdy téma svatyně je odsouváno na stranu, dáváno do jakéhosi obrazu, ale už jsme mohli studovat v sobotní škole, mohli jsme už na to slyšet mnohé zamyšlení o tom, že je velmi důležité vzít učení a téma svatyně jako doslovné. A hned bych vám chtěl vysvětlit jeden z důvodů, proč. Když si vezmeme pohled svatyně na každý z těchto tří příběhů, takže dáme do souvislosti svatyni a vdovu a soudce. Proč se vdova chová tak naprosto nelogicky? Proč stále chodí za tím soudcem? Proč stále žadoní a žebra o to, aby ji vyslechl? Proč stále doufá, že z nějakého důvodu ji vyslyší, když ví, že nemá na nic právo a že ten soudce je takový, jaký je? Protože si uvědomuje jednu věc, že vytrvalost až do konce ji přinese nakonec odpověď, přinese jí vyslyšení, přinese jí záchranu. Ale ona nestaví na tom soudci. Ona nechodí za tím soudcem, protože by si uvědomila, že ten soudce ji může zachránit. Nechodí za soudcem, protože jenom on má tu moc se jí zastat, ale chodí za soudcem, protože ví, že pokud bude stále prosit Pána Boha, tak Pán Bůh ji je schopný vyslyšet. Protože ona chce zůstat věrná Pánu Bohu, tak on
ji vyslyší, protože to je výsledek přece 5x5. Druhý příběh o izraelském národě na poušti, proč bylo takové kruté, možná dání trestu Mojžíšovi a Aaronovi. Z jednoho prostého důvodu. Líbí se mi, co Ellen Whiteová píše k tomuto pojetí, proč tehdy měl udeřit do skály a tehdy po druhé měl jenom promluvit. Ellen Whiteová to přirovnává k tomu, že Pán Ježíš byl jednou jedinkrát obětovaný. Tehdy dostal Pán Ježíš ránu. A po druhé už nebylo třeba, aby Pán Ježíš dostal ránu. Tehdy stačí už jenom za Pánem Ježíšem přijít a poprosit ho za odpuštění. Nebo poprosit ho o něco jiného. Mnohdy v našem životě máme pocit, že je těžké se něčeho domoci, je těžké dojít spravedlnosti a tak stále se snažíme nám nebo Pánu Bohu něco dokazovat, abychom si zasloužili vyslyšení, zasloužili si záchranu. Ale Pán Ježíš udělal jednu věc. On zemřel jednou jedinkrát a tím smazal všechno, co bylo. Veškerý hřích, který jsme udělali, děláme a budeme dělat, ale jenom pod podmínkou, že já toho budu litovat a nebudu ho chtít dělat. A ta matematika pokračuje. Po druhé, já už nemusím obětovat, aby mi bylo odpuštěno. Podle toho, co Pán Ježíš říká, stačí, když k němu přijdu a budu stále prosit. Budu stále prosit za odpuštění teď. Když zhřeším zítra, budu stále prosit za odpuštění zítra. A když uvidím, že se děje mně bezpráví, nemusím nic dokazovat. Stále stačí, když budu k Pánu Bohu promlouvat. Stále stačí, když budu prosit a matematika nikdy nemůže selhat. Boží matematika nikdy nemůže selhat. Protože v Božích očích je vždycky 5x5, 25. A protože pokud já se budu vždycky k Pánu Bohu obracet, tak vždycky mi odpoví. Ať už dřív, nebo později. A proto tahle zkouška, která přišla na izraelský národ a na Mojžíše a na Aarona, měla projevit to, jestli jim stačí vírou promluvit k Pánu Bohu, anebo potřebují znovu udeřit. Ale oni neobstáli. Vdova obstála, Izraelci neobstáli. A Asaf, nebo David v 73. žalmu, byl taky na velkých pochybách. Jestli ano, nebo ne. Byl možná postavený do zkoušky, které nedokázal čelit a měl pochyby, jestli má vůbec cenu zůstat Pánu Bohu věrný. Ale když si uvědomil, že svatyně, ve které se jenom jedinkrát obětovalo zvíře a potom už byla na řadě ta část svatyňová, tak pochopil, že stačilo jenom jednou obětovat. Pokud Pán Ježíš byl jednou obětovaný, tak už je všechno dokonáno. A jediné, co stačí, je, abych já za ním přišel. Protože pamatujete si jeden z nejdůležitějších příbytků nebo součástí, který byl v té první části svatyně, jaký byl? Byl to kadidlový oltář. A kadidlový oltář měl symbolizovat neustále vystupující modlitby lidí k Pánu Bohu a také to, že je tady Pán Ježíš, který se za nás přimlouvá. A tohle je to důležité naučení, které pisatel žalmu 73. získal. On získal poznání toho, že i když má ve světě trápení, i když se Satan postaral o to, že lidé uvěřili lži, že pokud budou žít s ním a vzdají se Pána Boha a postaví svůj život na bohatství, postaví svůj život na krutosti, takže si budou mít dobře. Ano, na oko možná ano. Ale pokud se podíváme do svatyně a do Bible, uvidíme, že přece jen tady je stále oběť Pána Ježíše. A tato oběť Pána Ježíše odsuzuje jak mě, tak i toho člověka, který se má tak dobře, na rozdíl ode mě. Ale rozdíl mezi námi je v tom, jestli já chci přijmout to, co pro mě udělal, a potom už jenom promlouvat k Pánu Bohu a bude mi ta voda života vydána, nebo ne. Nebo budu ten spůrník, jak je tady napsáno, ten, který bude mluvit proti nebesím, proti svatým a potom, nakonec, jak pisatel píše,
zmizí a už po nich nebude ani památka. Chtěl bych vám přečíst pár citátů, které Ellen Whiteová napsala. Nebudeme-li se ohlížet na temné stránky našich zkušeností, nýbrž na projevy velikého milostrenství a neklamné lásky Boží, potom budeme více velebit, než naříkat. Budeme hovořit o láskyplné věrnosti Boží, o pravém, něžném, soucitném pastýři svého stáda. Mluva srdce se nebude vyjadřovat v sobeckém reptání a v nespokojenosti, nýbrž ve chvalospěvech, které jako jasně tekoucí proudy vycházejí od upřímně věřícího. Proč na našem putování nechceme pozvedat své hlasy v duchovních písních? Proč se nechceme vrátit k dětské důvěře a k životu vroucí oddanosti? V listu Jakubově 5:1 až 6 se píše: Nuže, nyní boháči, plačte a naříkejte nad svými trápeními. Ale teďka poslyšte, co tam je napsáno. Některá máte, protože boháči a tito lidé se mají dobře, ale je tam napsáno, ale nad trápeními, která na vás přijdou nebo jinde přicházejí. Vaše bohatství je zhnilé a vaše šatstvo je rozežráno moly. Vaše zlato a stříbro zrezivilo a jejich rez bude na svědectví proti vám a stráví vaše těla jako oheň. Nazhromáždili jste si poklad pro poslední dny. Hle, mzda, kterou jste zadrželi dělníkům, kteří požali vaše pole, hlasitě křičí. A volání ženců pronikla k sluchu pána zástupů. Hýřili jste na zemi, oddávali se rozkoším a vykrmili jste svá srdce jako ke dní porážky. Odsoudili jste a zavraždili jste spravedlivého, on však neodporoval. Dále je psáno, že tak jako ze skály, do níž Mojžíš udeřil, proudila životodárná síla, tak z Krista, který byl raněn, ubit od Boha a pokořen a proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost, vytryskl proud spasení pro celé ztracené lidstvo. Tak jako do skály bylo jedinkrát udeřeno, tak byl i Kristus jen jednou obětován, aby na sebe vzal hříchy mnohých. Židům 9:28. Náš spasitel nebude obětován po druhé. Tím pak, kteří touží po požehnání v současném životě, po požehnání jeho milosti, postačí, aby o něj jenom poprosili ve jménu Ježíšově, vykonávající touhu svých srdcí v kajícné modlitbě. Taková modlitba připomene Hospodinu zástupu rány Ježíšovi a pak znovu vytryskne čerstvá životodárná krev, jejímž symbolem byla živá voda, vytékající ze skály pro Izrael. Voda přestala téci dříve, než se dostali do Edomu. Byla to příležitost k tomu, aby šli po určitý čas vírou, namísto, aby spoléhali na to, co vidí. Avšak první těžkosti Izraelitu ukázali, že mají stejného ducha a stejné srdce jako jejich otcové. Zapomněli na ruku, která je po mnoho, mnoho let uspokojovala, a místo, aby se obrátili o pomoc k Bohu, v zoufalém křiku reptali. A Pán Bůh dává tuto samou otázku nám. Přichází do vašich životů těžkosti? Myslím, že není nikdo z nás, kdo by mohl říct, že ne. A teďka, jak my se k tomu postavíme? Budeme jako naši, řekněme, otcové, náš příklad, který nám dali izraelští v době Starého zákona, kteří reptali, byli zoufalí, neměli víru, i když byli jenom kratičko bez viditelné Boží pomoci? Anebo nám bude stačit, že víme, že 5x5 je 25. Jenom nám bude stačit to, že víme, že Pán Ježíš za nás zemřel a stačí k němu přijít, on nás slyší a vyslyší. Ellen Whiteová v 6. svazku svědectví napsala: Chrám Boží v nebi je otevřený. Jeho práh přetéká slávou, která proudí dolů ke každému zboru, jenž miluje Pána Boha a zachovává jeho přikázání. Jak je to nutné zkoumat, uvažovat a modlit se? Pak náš duchovní zrak uzří vnitřní dvůr nebeského chrámu a my pochopíme jásod a zpěvy díku nebeských zástupů u Božího trůnu. Když si vezmeme vzácnou mast na oči, uvidíme budoucí slávu, naše víra pronikne temnými stíny satanovými a my uvidíme našeho přímluvce, jak za nás přináší své zásluhy. Posměch a pronásledování pro víru
vede lidi často k domněnce, že je Bůh opustil. Jinými slovy, lidé spoustukrát věří, že když přejdou ze stavu třeba nevíry do života věřícího člověka, že víra v Pana Boha je něco jako repelent. Tak teďka jsem se nastříkal vírou v Pana Boha a mně se už nic špatného nemůže stát. Já už budu mít vždycky požehnání, já budu mít vždycky dostatek. Ale ono to takhle nefunguje. Pán Bůh nás učí, že v pohledu světa jsou jen tato pozemská požehnání zanedbatelným nic. Není to důležité, na čem bychom měli stavět. V pohledu světa jsou lidé věřící v Pána Boha jen zanedbatelnou menšinou. Jejich nepřátelé nad nimi zdánlivě vítězí. A přece nemají věřící jednat proti svému svědomí. Pán Ježíš, který na sebe vzal jejich utrpení a bolesti, je neopustí. To je ta boží logika. Boží děti nezůstanou nikdy bez ochrany. Všemohoucí vyslyší jejich modlitby. Modlitbou dobývali království, uskutečňovali boží spravedlnost, dosáhli toho, co jim bylo zaslíbeno. Dokonce zavírali tlamy lvům, krotili plameny ohně, unikali ostří meče, slabosti nabývali síly, vedli si hrdinsky v boji, zahnali na útěk celá vojska cizáků. A jestliže odevzdáme svůj život boží službě, nikdy se neocitneme v situaci, kterou by Bůh nedokázal vyřešit. Okolnosti se mohou vyvíjet rozmanitě a přece máme vždy na své cestě průvodce. I v sebevětších nesnázích máme spolehlivého rádce. Ve všech bolestech, ztrátách i v osamění je nablízku soucitný přítel. Neopustí nás, ani když ve své lidské chatrnosti klopítáme. Dodnes zní jasně a zřetelně jeho výrok. Já jsem ta cesta, pravda i život. Pán Bůh nás ve svém slovu vyzývá k tomu, aby i když nic nás nedokáže přesvědčit o jeho lásce, abychom si byli jistí tím, že pokud k němu budeme promlouvat a pokud uvěříme oběti Pána Ježíše, nic nás nemůže připravit o věčný život. O tento život možná ano, ale o věčný život nikdy ne. A pokud budeme k Pánu Bohu neustále přicházet na každý den a budeme si opakovat, že božích 5x5 je 25, vždycky pro nás bude platit výrok, že Pán Ježíš je pro nás cesta, pravda i život. Amen.